Vítáme vás u únorového vydání pořadu Rychlá kola, magazínu ze světa motorsportu. Na konci ledna jsme navštívili tým Janík Motorsport, abychom zjistili, jak se ve Štembergu připravují na novou sezónu 2024. Ta bude opět nabitá. Vedle okruhového šampionátu TCR Eastern Europe čeká na jezdce okruhový Asset Cup a v neposlední řadě také český šampionát v závodech automobilů do vrchu. Zde se pozastavíme o trochu více, když jsme navštívili také kancelář Marka Rybníčka. Tak příjemnou podívanou. V dílnách štemberského týmu je v těchto dnech opravdu napilno. Mechanici zde připravují celkem 10 závodních speciálů. Více o aktuálním dění nám už poví majitel týmu Václav Janík. Tak dneska jsme asi v té nejhorší fázi, která je, protože opravdu řešíme kombinézy, řešíme týmové oblečení, řešíme design aut, řešíme partnery, řešíme všechno, kde co bude, protože jdeme tomu za měsíc, musíme být ze vším připravení, nebo chceme být připraveni, takže ta práce je taková ta méně oblíbená, kdy se všechno chystá, kdy plánujeme testy, plánujeme už věci, kde budeme testovat, jak bylo řečeno, repase motoru, převodovek a všechno se dává nějak dohromady, takže vlastně je to taková ta hektika, která je teďka před tím prvním testem nebo před prvníma testama. Vašku, loni si skončil na druhém místě. Co děláte pro to, aby to bylo lepší? To, co se děje, tak samozřejmě se chystají auta, repasujeme tlumiče, v podstatě děláme nějaké úpravy, ne úplně na motoru, ale na nějakém chlazení motoru, takže ty věci tady teďka nějak probíhají k tomu, aby jsme na těch závodech byli do vrchu rychlejší, ale jak jsem říkal minule, ono je to o tom, že loni jsme startovali s tím autem poprvé, takže si myslím, že to bylo takové nějaké trošku učení, teď už bychom byli zase mít trošku rychlejší, máme nějaké poznatky, takže doufám, že už jenom tím, že pojedeme druhý rok, tak by se měl být rychlejší. Okruhový jezdec může pilovat jezdecký styl na okruhu denně. Jak je to v případě vrchaře? Jak jsem řekl, že vlastně už to, že pojedeme s tím druhý rok s tím autem, tak navážeme na ty loňské časy, na to nastavení, aby jsme pokračovali v tom, co jsme loni začali, protože s těma autama se tam opravdu nedá testovat. A samozřejmě je to i o nějaké přípravě, kterou bych měl mít já a myslím si, že loni to bylo hodně skákání z jednoho auta do druhého a teď si myslím, že by to mělo být všechno lepší. Na jednání o nové sezóně zavítal do Štemberka také David Dědek, který je v týmu Janík Motorsport spokojený a bude pokračovat s dvoulitrovým prototypem i v roce 2024. Přesné plány tým ještě neprozradil, ani jezdecké složení, a tak jsme si s Davidem popovídali o jezdeckém stylu, protože David má zkušenosti jak s vrchy, tak s okruhy. My už jsme to probírali s Vaškem, ale jaký je tvůj pohled na fakt, že máš před závodem v závodech do vrchu jen dvě tréninkové jízdy? V tomto jsou samozřejmě jakoby kopce hodně specifický, protože tam skutečně na ten trénink moc prostoru není, ale řeší se to tím, že tráť si člověk může projít před závodem, může si projet vlastně civilním autem, přitom vlastně při té projížďce jako je to spíš opravdu o tom zapamatování si té trati, pokud je hlavně nová, kudy vede, protože tam může nastat největší problém. No a z pohledu toho procházení je to o tom, že ta kopcová stopa pro ty prototypy není vždycky jenom o té optimální stopě, ale i o tom najít si tu ideální stopu z pohledu kvality asfaltu pro brždění a tak dál, protože potřeba si uvědomit, že ty silnice se většinou používají pro ten běžný silniční provoz, takže každý rok jsou tam nějaké drobné změny. No. Ty už si to trochu nakousl. Prozraď mi, jak se mění suchá a mokrá stopa na okruhu a do vrchu. Na těch kopcích je to trošičku jinak. Jak jsem říkal, je potřeba si uvědomit, že jsou to silnice, kde jezdí nebo kde je běžný provoz. A za tu chvilku těch tréninků nebo těch závodů se přece jenom jakoby ta stopa tak jako nenagumuje. A další věc, okruhy mají šířku 8-12 metrů, když to ty kopcové tratě
jsou povětšinou užší a na tu trať leckdy se stěží vejdou dvě auta vedle sebe, takže při těch rychlostech, kterými se tam jezdí, není moc prostoru na to vymýšlet ještě mokrou stopu. No. Před novou sezónou jsme se zastavili také v Třebíči, kde sídlí Marek Rybníček. Ten vyhrál v sezóně 2023 vše, co jen šlo. Jak se připravuje tým na novou sezónu a ty jako jezdec? Tak pořád se něco děje. Víceméně skončila sezóna. Dali jsme si asi měsíc pauzu s tím, že jsme si potřebovali všichni odpočnout od závodu a začali jsme vlastně koncem loňského roku nějakým způsobem připravovat auto s tím, že se částečně rozebralo. Začali se kontrolovat převodovka, různý věci, které vlastně na tom autě by mohly být opotřebované. A víceméně něco se preventivně vymění, něco se podotahuje a řešíme nějaký upgrade ještě další vlastně výkonový. Takže na tom se pracuje prakticky celou zimu ve spolupráci s KTM. A další, co je docela problém, tak jsme začali zhánět už po sezóně pneumatiky, protože bohužel značka Avon skončila výrobu a prakticky se již nedají sehnat pneumatiky, na kterých závodíme, a s tím naším rozměrem je to bohužel trošku problematický. Takže jsem skoupil veškeré pneumatiky, které se tady po Evropě jako ještě dali sehnat, a to mě taky zabralo nějaký čas. No a teď se z toho auto dáváme dohromady, skládáme je a budeme se připravovat na nějaké testy, které by měly probíhat v průběhu března. Vlastně, když jsem měl pronajatý vůz, tak jsem se nemusel vůbec o nic starat, přijel jsem na závody. Všechno bylo prakticky nachystané, připravené, což je i teď, ale je to s rozdílem takovým, že v dnešní době je to tak, že musím spoustu věcí konzultovat s tím mechanikem, domluvat se na některé věci objednávám já, některé věci objednává on, ale víceméně už jsme tak jako sehraní za těch pár let, co jsme teď spolu, že už každý ví, co má dělat, a on v podstatě nachystá auto, obytný auto a přijede na závody, takže je to prakticky podobný, ale je tam potřeba trochu více nějaké součinnosti, ale už jsme si tak nějak zvykli, co kdo má řešit, takže prakticky nám to nedělá žádný problém. Tak do teďka jsem se moc nepřipravoval, protože v zimu nemám rád absolutně na sportování venku, občas jsem si šel zaběhat, ale více mě se tomu začnu věnovat teďka intenzivně, jde tě ještě na hory a po horách začnu nějaký intenzivnější trénink a zhodit nějaké kilo po Vánocích. Ale už se na to těším, protože ta zima je dlouhá a není to období, které je moje oblíbené, takže těším se na jaro a už samozřejmě na závody. A to je pro dnešní den vše. My se na vás těšíme zase příště.